V letech 1978 až 1981 jsem zavěděl na území Československa 5 žen a dalších 18 jich z nás. Jmenuji se Ladislav Hojer a tohle je můj příběh. Narodil jsem se v roce 1958 v Praze. Můj otec zemřel na rakovinu už když jsem byl malý, mou matku čekal po pár letech stejný osud a tak později také podlehla rakovině. Po matčině smrti jsem zůstal bydlet sám se svým bratrem Jaroslavem v bytě v Motole, ale ten později nastoupil na vojenskou školu a tak se také odstěhoval. Ve škole jsem neměl žádné kamarády a tak jsem vedl již od mládí samotářský život. Mé IQ bylo 88, což je pod hranicí průměru. Nikdy jsem neměl žádnou vážnou známost ani pohlavní styk, tedy ne za normálních okolností. Mou první obětí se stala žena ve věku 29 let jménem Eva. Tu jsem napadl nábřeží Labe v Děčíně v roce 1978, kde jsem jí srazil k zemi a bezvládnou otáhl do křoví a tam jí už